No lidi, já vás zdám dnešního videa a dneska to bude let z Krakova, ne, let z Trondheimu do Krakova, jak jsem vám říkal v tamtém videu do popisku, jsem vám to psal, no takže asi se mě ptáte, proč jsem takhle v karavanu. No a ještě prostě, ještě ani nebyl oběd a my budeme odjíždět na letiště až ve 2 a budeme letět až tak, nevím. No a rozloučím se s váma až zítra ráno. Takže zatím čau. Uvidíme se na letišti. A čau zatím. Už jsme konečně v letadle. A budeme startovat za prostě doletěli z toho Norska do Krakova, takže do Polska. No a z toho Polska jsme takhle jeli autem prostě no dom. A teďka už je právě ráno, ale ta cesta byla hodně dlouhá, hodně dlouhá. No a než jsme doletěli a dojeli, tak to nám trvalo asi, trvalo takových 6 hodin. Asi tak. No a tak tímhle bych asi tohle video ukončil. Příští video bude asi Chubby Bunny Challenge. Určitě to všichni znáte, ale no. Možná nějací, no asi určitě nějací. A prostě já se tomu vymyslel takový jiný název a že to bude YouTube Money. Že si tak dáme prostě do puse marshmallowny a řekneme YouTube Money. Tak tohle by už asi bylo všechno a čau!